Co je teda plugin, na to jsme taky narazili. A asi si to můžeme klidně ukázat, jo. Já prostě tady nějaký plugin rychle vyrobím. To jsem nějakým špatným. Takže lezu do zdrojáků, Dropbox, Quick Event, plugins, QML. Takže tohle jsou naše pluginy, které v tuhle chvíli máme. Ty, které jsou vidět, jsou teda jenom Competitors, Finish a Start. Jo, a já třeba, když uděláme, vezmu třeba Competitors, skopíruji, jo, já jsem zmáčil s nějakou jinou už. Takže kdybychom chtěli udělat třeba plugin Event. Máme, tak kategorie třeba, že bychom si tam zobrazili. No, stejně pak třeba může. Takže děláme plugin a v tuhle chvíli už jsme hotoví, jo. Když to restartneme. Jestli to všechno půjde takhle. To je ještě březenský. Jestli tam nebude nějaký problém dependencí. Jestli tam nebude nějaký problém v dependencích, tak tuhle chvíli už by to mělo vlastně vyrobit duplikát toho pluginu a měl by tam být. Tak není tam. Ani to nic nená. Jo, moment. To je moje chyba. Tady jsme to udělali ve zdrojákách, ale když se to zkompiluje, tak ta struktura je trošičku jiná. A já jsem tady zapomněl udělat jenom link. Jo, ten, jakoby, když bych pustil build, tak ten buildovací program vezme ten adresář těch zdrojáků a skopíruje ho sem. A já si tady můžu taky symbolický link, což má tu výhodu, že jak to programu ve zdrojácích, tak se mě to hnedka propaguje do ty instalace a nemusím pouštět build. Tak uvidíme, co to udělá teďka. Tak vidíte, je tam. Asi on. No, takže do začátku dobrý. A teď ho začneme teda malinko šlechtit. Tak, classes. Tak, první věc je, že vlezem do manifestu a tady mu napíšeme. Tak tady ta dependence asi dobrá. Takže to necháme. No a tady třeba images feature png je obrázek toho pluginu. Takže já žádný jiný asi nemám. Tady mám nějaký, co to je? Tohle je screenshot. Screenshot. Jo, počkejte, já tady mám nějaké svoje obrázky. No, tak to je taky ne. Prdele, tady nikde žádný, to jsou klíče. Taky klíče. Download bude nějaký určitě. No. Ježiši. Už já to nemám ani všem nakreslit. No tak tam dám, tak to dám jako z nějakého screenshotu, no. Nebo teď mi se tam může dát nějaký, počkejte. A vy to ne, protože jenom název, ale to není kompetitor. Jo. Takže no, obrázek zůstává, to si
Ale já vezmu tenhle ten. Já nemám tady žádný tyhle věci na grafiku. Takže obrázek necháme. No, a já bych to přejmenoval. Tam je competitory jet classes, že jo? No, tak on teďka jakoby ta... Když neřeknu jinak, tak ta feature jako je classes, jo? Že se to jako vezme z toho... Bez ohledu... Jo, počkat, tam není napsaný competitors, ne? No, bylo. V tom programu. V tom programu už se tam objevil. No, ale to už je odinut. To bude podle mě už tady z toho mainu, ne? Ten jméno. Tady. Ne, tohle to je, co přidá do menu. Je to competitors. Tady máš na 28. Ne, to už je, co se přidá do... Tady je to. Tak, takže to, co jste viděli, tak tady se to shodou okolností jmenuje, ale vezmeme to pěkně od mainu. Takže manifest, ten slouží k tomu, že se pozná, že ten adresář je s pluginem, teď se do něj vleze, mohlo by tady být napsaný taky ID, a jak jsem říkal, asi to tam vrátím, protože takhle je to temný. Takže když to tam není, tak se to vezme z toho adresáře, že jsou to teda classes, a tady znamená, že se nainstaluje až po tom, co bude nainstalovaný plugin event. Takže když se nainstaluje, tak se spustí main.qml. A main.qml se řekne, tohle jsou nějaké povídání, to je vlastně jenom QML je deklarativní jazyk, to znamená, že tady se jenom vytváří takováhle struktura, to znamená, vytvoří se objekt typu plugin, ten má ID, jakoby to je jeho jméno, nebo identifikátor je značný jméno, pak má takovouhle property, jo, pořád se nic neděje a teprve tohle component on completed, tak to se pustí po tom, co se to celý vytvoří, to znamená, že tady se jenom se takhle jako vyhazuje paměť z okna a tady se teprve na ní začne něco dělat. Takže tady se říká, že když je ten plugin, to znamená, když je tady ta struktura paměti vytvořená, tak framework, to je to aplikační window, takže v jeho menu se má přidat, se má najít akce, která má ID file. Tady by mohla být jako celá cesta, to znamená, kdybych chtěl přidávat třeba do file, event, něco. To je jenom proto, že tyhle ty akci teďka řeknu, ať mi tam přidá menu competitors. Vy asi bychom si našli, dokázali vymyslet lepší jméno pro classes, ne? Co competitors tady? Jo, to už je tady dvakrát. Tohle jedno, takže tohle předěláme třeba na classes, nebudeme to cpat do ničeho jiného. Takže přidáme tam menu. Já se teda přiznám, že action, že se to jako chová jinak, že by se to mělo podle mě strčit pod file. Jo, ne, kecám. To je append, je trošku nešťastně pojmenovaný. Append znamená, že se to dá za něj, jo? To znamená, není to jako vložit do, ale vložit, přidat za, aby se jako v těch pluginech dalo říct, na kterém místě v tom menu se to vyskytne. Takže tady dáme classes a tady dáme třeba... Tak a tadyhle, jo, to je rozdíl mezi append a add. Append je jako da, já to možná ještě přejmenu, přidat za, a add je přidat do. Že udělá submenu jako. No, přidat do. Takže princip tady můžeme nechat. No a potom se říká, že to print je vlastně pořád menu a do menu se přidá akce. Jo? A akce, ta už je tady nadeklarovaná, tu už máme nadeklarovanou
předtím, takže, takže to vytvoří takovou tu strukturu classy, sprint, all. A říká se, že když někdo na to klikne, tak se spustí this part, to je tohle, tu už máme nadefinovaný jinde, metoda print all. Tak to můžeme klidně takhle nechat a tím jsme jako by s mainem skončili. Vložíme to a potom si myslím, že tady ještě chybí, jo. A co je ještě důležitý je, že se říká frameworku, part widget, to je typ widgetu, který se v tom frameworku projeví tak, že se jako v tom toolbaru pro ně objeví ikonka a potom, když někdo zmáčne tu ikonku, tak se do popředí dostane celý ten widget. Takže se říká, prostě ještě do toho frameworku strč tuhle ten widget, ten, který si za chvilku dodefinujeme pro classes. A tady se říká, že feature ID tohohle toho widgetu se vezme z manifestu toho pluginu. Protože do téhle doby se vlastně vůbec nevědělo, jako, jakou funkcionalitu ten tenhle jakoby ta grafická, ten grafický protikus toho pluginu, protože plugin sám o sobě není grafický. A teď se říká, dáváme pro tuhle tu vlastnost ještě grafiku do systému. No a co je teda grafika? Grafika, takže je to potomek Quick Event Part Widget. Tak k tomu se ještě vrátím. Part widget jako takový je nadefinovaný v, to zavřu, v C++. No. Jo a to, co z toho čouhá ven a je vidět v QML, jsou vlastně všechno, co je nadefinované jako QA property. QA property je vlastně jako atribut, do kterého můžete číst a zapisovat, z kterého můžete číst. Tady je vždycky typ, takže je to string. A tohle je, jak se jmenuje, tohle je getter a tohle je setter. Takže part widget toho jako zas až tolik neumí naštěstí. Takže umí. Widgets to jsou jakoby part widget je kontejner a widget je to, co se na něm jako u něj nastrká, co je na něm vidět. Pak má title, to je to, co se napíše v tom žlutým pruhu. Icon source je cesta k ikonce, která se objeví v tom žlutým pruhu. Feature ID, to víme, to jsme tam dopsali. Persistent settings ID, to je věc, která z jednoho frameworku je udělaný to, že se na pozadí ukládají rozměry oken, polohy poslední dialogu, šířky sloupců v tabulkách, pořadí sloupců v tabulkách a tyhle ty věci, protože většinou to člověk chce najít tak, jak to vypnul, když to podruhé nastartuje. No a tohle je vlastně jenom nějaký, je to takový unikátní string, který jeho existence zaprvé říká, kam se to v těch settingách má strčit, pod jakým klíčem a že se tam vlastně bude něco takového ukládat. Tohle to, jestli je aktivní, to je jenom, jestli je v popředí nebo v pozadí a attach objects to teďka přeskočíme. No, takže tohle je napsaný v C++. Od toho tady v QML podědíme, což jde ještě pořád docela dobře. Tady je někde jo, shared, click event, jo, a tady to už je v QML, ale je to potomek, tohle to je C++ objekt. Tady jsem to nějakým způsobem vylepšil a je to jenom kvůli tomu, aby se ty tabulky, co tam jsou, nahrávali jenom, když je potřeba. Jo, tam máme start, cíl a competitors a všechny obsahují tabulky. Když bychom to pustili tak, jak se ty
pluginy nainstancujou, tak všechny půjdou do databáze a budou si chtít nacucnout ty tabulky. Je to zbytečný, protože ty tabulky ještě nejsou vidět. Takže jediné, co je tady naimplementované, je, že když někdo na to klikne, tak se zavolá reload a ještě plugin HomeDir. To je věc, kde se má vlastně hledat ta ikona, no to je... To teďka taky přeskočím. Tak. Takže teď jsem asi vás trošku jako tady zabil. Říkám, že to je otázka 15 minut, ale to jsem jenom vysvětloval, nic jsme nepsali. Nic jsme nepsali. Takže se vrátím do toho našeho hlavního widgetu a přepíšeme title. Tohle to může zůstat stejný, můžeme to taky vymazat. To vymažu, ať to tady nepřekáží. Tohle je dialog, ten si tam necháme, protože budeme chtít asi tu kategorii zobrat si taky v dialogu. Komponent, tadyhle to bude teda report view widget, to je podpora pro tisk, to si tam taky necháme a tady dáme teda class widget a tady dáme teda, že to bude typu class widget. Ještě O, prosím. Kolas. Tam jsme měli nějaký error. No a tohle už je teďka jako popis ty grafiky na tom widgetu. Takže frame to je jako obecný kontejner. Tady se říká, že ten layout bude mít mezery 0, což jakoby u těch jako top level kontejnerů je dobře, protože jinak tam budou s každým vnořením vznikat mezery. No a tohle už se týká jakoby tabulky. Jo. Tabulka sama o sobě nemá svůj toolbar. Jo, ten je ve speciálním objektu, takže se říká, že tam bude tabulka, nad ní bude toolbar, který je svázaný s touhle tabulkou, jo, to je podle ID table. A tabulka, že bude mít teda, že si bude ukládat šířky sloupců a pořadí sloupců. Row editor mod, to je, jestli se ten záznam bude editovat v separátním dialogu, nebo jestli můžete editovat přímo tu tabulku. Jo. Někdy je to šikovný, když třeba máte takhle seznam startovních časů, jo, nebo tabulku se startovníma časama, tak je nešikovný, když chcete přepsat jenom to okýnko se startovním časem, otvírat dialog, tam vyplnit startovní čas, zase ho ukládat. No, někdy je to nešikovný, takže já jsem to vyřešil tak, on to ten projektor špatně zobrazuje. Ale kdybyste to, jo, to vlastně, tady ta tabulka má některé sloupce, jsou jakoby takový zašedlý, ty jsou read only a některé jsou bílý a ty se dají přečíst. Když je row editor inline, tak se ta tabulka nechá editovat jenom jako tabulka, to znamená jako v Excelu. Když je external, myslím, tak se dá editovat jenom v dialogu. A když je mixed jako tahle, tak když kliknete na to zašedlý, tak se vám objeví dialog a když kliknete na to bílý, tak editujete, tak jste v Excelu. Teď jsem ze špatným editoru, tak. No a teď ty tabulce musíte říct, co je její model. Jo, takže ona má property model. Nevím, jestli mám líst do toho C++, abych vám ukázal, že nekecám. Možná radši. Věřte mi, že prostě má property, ta se jmenuje model a očekává typ. Table model a SQL table model je potomek table modelu. Očekává tenhle typ a tam si nadefinujete takhle sloupce. Jo, a to, že je read only, je to, že je to třeba zašedlý a nejde to editovat, akorát, že to nebylo na tom projektoru, to není vidět. No to znamená, že řeknete, že ten model má sloupec ID, tady bude name, protože ta tabulka,
teda, jestli se nepletu, tak naše tabulka klasy z toho moc, moc nemá. ID, course ID name, jo. Jo, no tak to tam můžeme dát. Jo, já. Name a tady dáme teda tohle to smažem. Tak. A tohle zase říká, že když se ten, když se jako vytvoří celá ta struktura toho modelu, tak ať se nahraje. Jo, na tohle já jsem vyrobil takový helper class, který se jmenuje Query Builder. Vlastně celý jeho trik spočívá jenom v tom, že nemusíte ten SQL string psát celý a můžete ho psát po kouskách a v libovolném pořadí. Jo? Takže například hodně času se dostanete do situace, že máte nějaký dotaz a pak dál chcete říct, no ale když se ještě tohle stane, tak já bych do té where klauzule potřeboval ještě něco připsat. Tak v tomhle případě vezmete ten builder a napíšete tečka where, jo, neuvidíte tady select 2, to je jiný to select. To je pokračování za selectem. Tenhle select říká, aby, protože zase když je join, tak tady říká competitors vezmi všechno, jo? Kdybych tady měl select 2 labs, tečka start, čárka start time, čárka lab time, čárka lab time, tak on mě do toho stringu to hezky pěkně uvodí, abych to nemusel po každý psát. No, tady říká, že má vzít last name, pokud to není nul, spojit ho s mezerou a first name, pokud to není, když je to nul, tak mezeru a má z toho dělat name. Takže tohle tady vůbec nebude, tady dáme classes, hvězdička, nebo dokonce bychom mohli napsat klidně i select bez dvojky a jenom hvězdička. Tohle to smažem. Tady napíšeme classes. Order by ID můžeme nechat, limit vyhodíme. No, všechny. A jo, a tady zase celý tomu part widgetu říkáme, že až se to dodělá, my tady máme jako předpřipravený, že ten řád, pokud se bude editovat externím editoru, tak to má být tomhle class widgetu, tak to tady trochu zavánějící, jo. Ale to ta tabulka neví, že jsme si to tak vymysleli, takže my musíme ještě té tabulce říct, aby co je její externí editor, takže to se napíše takovýmhle zajímavým způsobem. Edit class. Jo, takže říká se tabulko, když budeš něco editovat v externím editoru, tak to připoj na edit class. A co znamená to připoj? To je systém signál slotů, což je, já nevím, jestli to má nějakou paralelu v jiných jazycích, ale v podstatě to řeší problém callbacku, to, co se v Javě řeší vnitřníma třídama, co se třeba v Delfách řešilo těma, tam se to jmenovalo closures, když to closures vlastně nebyly, to znamená, že každá funkce měla dva pointery, jeden byl pointer na objekt a druhý pointer na funkci v tom objektu. Tak v QTčkách je systém signál slotů, což znamená, že já bych asi vám potřeboval něco napsat. To už je poslední taková odborná věc, ale musím o tom mluvit. Já
Napíšu, co to řeší, jo. Úplně běžný problém, jako vždycky je, že mám třeba nějaký button. A já, když ho někdo zmáčkne, aby se tady v tom objektu něco stalo. Zavolalo třeba klik. No, tak první, co jako někoho napadne, že se řekne, no tak co, tak tady se vezme adresa, tyhle ty funkce a toho objektu, stačí se to do toho kliku a když ho někdo zmáčkne, tak se to zavolá. A to funguje docela dobře, jenom do té doby, než někdo tenhle ten objekt nesmaže. Pokud někdo smaže tenhle objekt a neřekne tomu knoflíku, že ten objekt už neexistuje, tak někdo přijde, zmáčne button a celá aplikace spadne, protože to přistoupí na paměť, která už dávno neexistuje. Takže tohle je známý problém a ten se řeší mnoha způsoby. V Javě se řeší třeba tak, že tenhle ten objekt si udělá vnitřní třídu, nějaký ten adaptér, který něco přetíží a do toho buttonu se strčí pointer na tu vnitřní třídu. To funguje dobře, protože i když někdo zruší celý tenhle ten objekt, tak pointer na tu vnitřní třídu toho objektu je pořád strčený v tom buttonu a garbage collector prostě tu vnitřní třídu nemůže nikdy zahodit, protože je referencovaná z buttonu a díky tomu i celá ta vnější třída nebude nikdy zahozená. Takhle se Java nechá napsat memory leak jako naprosto jako prd a je to jedna z věcí, která se mně nelíbí teda na Java, že sice to managovaný kód, ale když člověk přestane se starat o listenery, tak je to tak píše memory leak, jen to sviští. No. Nevím, jak třeba v dotnetu, já jsem to nikdy nepsal, ale tam je nějaký systém delegátů na tohle. Myslím si, že to bude fungovat nějak asi podobně jako v té Javě, protože je to taky jako managovaný kód. No a QTčka na to šly trošku jinak. A je to právě to, čemu se říká signál slot, a proto o tom mluvím, protože pak, když se teda rozhodnem, že vy budete se mnou dál pokračovat v tomhle projektu, tak kvetečka jako na tom paradigmatu signál slotu stojí a padají. A ty si jako řekli, že to udělají tak, že ten button nebude tu funkci volat, ale pouze jako vyšle signál, že třeba většinou se to jmenuje klip, že by jako vlastně jenom producer, consumer, že jenom jako volá do světa, na mě někdo kliknul. A ten můj objekt, zase jakoby tenhle ten, tady jenom takhle ční a říká, kdyby náhodou jako od někaď přišlo, že někdo kliknul, tak já jako proti tomu mám protikus. Se většinou jmenuje on. Jo, to znamená, že to, čemu se říká signál, je kompatibilní s tím, čemu se říká slot. To, že je to kompatibilní, znamená, že se to vlastně shoduje v parametrech. Všechno, co má nějaký kompatibilní parametry, tak může být jako signál a slot. Protože i ten signál je funkce, slot je taky funkce. No a já jako programátor, pokud chci, aby když tady na něco zmáčknu, se mi tady něco stalo, tak na to je právě ta metoda connect, kterou jste viděli tady, která říká, spoj mi tenhle ten button a můj objekt, tenhle ten signál do tohle slotu. Ježiš, to teče. A tohleto píšete vy, signály a sloty, ale tohleto celý je v režii QTček. O to vy se vůbec nemusíte ani nesmíte starat. A to je právě na tom jako to super. Protože v PTčkách je to napsané dobře, jako jednou pro vždy. To znamená, ať už umře tenhle objekt, když umře tenhle objekt, tak button pořád může vysílat, volat ten signál, protože vyslání signálu je vlastně volání funkce. Ale nevadí to, ono to bude prostě padat, končí to ve vzduchoprázdnu, bude volat, nikdo se nebude ozývat.
Zrovna tak, když někdo smaže button, tak se nic neděje, tady bude jenom čtít slot. A protože QTč jako framework moc dobře vědí, kdy nějaký objekt prostě zaniká, tak ve chvíli, kdy ten zanikne, tak se to tady rozpojí a nemůže se vám stát, že by vám aplikace spadla, protože někdo někde nechal callback, nebo žrala paměť, protože někdo někde callback neodregistroval. Takže tohle je jako ten primární problém, který to řeší. A pak to má ještě spoustu dalších výhod. A to, že třeba v Javě, když chcete mít jedno tlačítko, který pohání 10 objektů, tak už si tady musíte udělat a podívu to ve Swingu pořád ještě, nebo ve Swingu v tom JDKčku, nikdo na to nevymyslel žádnou knihovnu, takže sami si tam musíte udělat nějaký list a tam si prostě silážovat ty pointery, napsat si funkce na přidání, na odebrání. Tak v PTčkách díky tomu, že to dělá ten framework, tak vy můžete jeden signál připojit do libovolného množství slotu, naopak zase do jednoho slotu může jít N signálu, pokud jsou kompatibilní, to znamená, že se shodují v parametrech. Můžete signál zapojit do signálu a... No, jasně. Co? No, čili jako bys to tam bylo vždycky. No. Tak tam sklad nemůže, ne? To znamená, když nějaký, přesně tak, když nějaký objekt je jenom jako proxy, to znamená, že vlastně ten signál jenom distribuje dál, tak si udělá jenom signál a ten signál si zapojí do toho signálu a jde od toho. A další věc je, že tohle všechno je možné dělat za runtime. Tady asi bude zas dobrý, když si ukážeme nějaký příklad. Já se pokusím. Musím vyvolat. Kde pak to jsem? Tady něco vyvolá, počkejte. Jo, tady. Tak. Já tady vytvořím nějaký nový widget. Ne, nechci to nikam přidat. To chci jenom použít a zahodit. A vezmeme si třeba slider a třeba progress bar. Si ho ten najdu tady. Tak. A tady je třeba to, co by se nám jako líbilo teda v QuickBoxu. A to teda ještě chvilku mít nebudem. Tady je to konektivní. A tady jako řeknu tohle, jo. Teď jsem spojil slider s progress barem, tohle ta červená čára je ten connect. A teďka ten slider má tyhle ty signály. Jo, a jeden ze signálů je value change, to znamená, že pokaždé s tím sliderem pohnu, tak on zavolá funkci. Jako je to vyšle signál, programy to znamená zavolá funkci, která nemá implementaci value change. No a tady ten, vidíte, zase mi říká, že k tomu kompatibilní jakoby maminky jsou reset, protože ten nemá parametry, set maximum, set minimum, ale to, co nás zajímá, je set value. Tak a v tuhle chvíli jakoby tady na pozadí proběhlo connect, slider, value change to progress bar, set value. Si to shift alt. Jo, když si to pustíme, tak světe, díš se. Takhle. No, tak. Takže tohle je v kostce jako vlastně to nejhezčí na QTčkách, protože
Signál sloty můžete třeba v kvetečkách používat i mezi tradama. To znamená, že vy můžete posílat jakoby zprávy z jednoho objektu v jednom tradu do jiného objektu v jiném tradu na jednom řádku. Jako kdo tohle zkusil napsat v Javě, tak ví, jako, že si s jedním řádkem fakt neposlouží. Jo, takže tohle je to, co jsem říkal na začátku, že třeba z tohle důvodu jsem nevybral Java jako platformu, že se mně se v tom nepíše tak dobře jako kvetečka. No, a co dál, no, pak můžeme to klidně řetězit, když tady dáme ještě něco, co by to dokázalo zobrazit, třeba spinbox. Tak můžeme ten samý signál strčit i do spinboxu, jo. Ten bude mít taky set value. A když si vezmeme třeba ještě jeden spinbox, no můžeme si klidně vzít zase slider. Tak z toho spinboxu můžeme dát do dalšího slajdu. Jo, tady takovýhle nářadí. Takže tady vidíte, že jeden signál z tohohle slajdu jsem napojil do dvou objektů. Potom jsem to vzal tady z toho a zase jsem to napojil do tohohle. To by asi stačilo, ještě co by se mohlo šivět. Můžu dokonce do tohohle toho taky zbourat. A můžu vám ukázat, že dva signály můžu napojit do jednoho objektu. Takže tenhle nechám a strčím do něj ještě tenhle. No, tady to samozřejmě nedává smysl, protože ve chvíli, kdy se ty slidery poperou, tak to bude dělat. Takže tenhle slider mu dává 57 a tenhle ho teďka jako přepere. No takže prostě nevybouchne to. Ten slot, který byl zavolaný, nebo ten signál, který byl zavolaný jako poslední vyhraje. Tak, takže tolik na vysvětlení. Se teda vrátíme k té naší úloze. Takže to, co tady říkám, tady. Jo, já zase zasnu. To je fakt musí vidět. Takže tohle je třeba dobrý příklad. Jo? Já tady teda říkám, že když ta tabulka bude mít pocit, že by chtěla, aby někdo otevřel externí editor pro ten její řádek, tak ať ten pocit sdělí tady ty komponentě, kterou jsem si tady na začátku někde připravil. Počkej, to je. Edit competitor. Tyhle ty funkci. Jo, protože slot je funkce, ne ty komponentě. Já bych ani nemohl nakonektit signál do objektu, už jenom do funkce. Takže tady se říká, pokud tabulka bude mít pocit, že by chtěla, aby někdo editoval ten její řádek externě, tak ať zavolá tuhle funkci. No a teďka ten signál podejtuj mi řádek, má dva parametry. Jeden je jako ID toho řádku, což je skutečně SQL ID, není to jeho číslo. A mod je vlastně insert nebo edit. Jo, protože když budu vkládat řádek, tak ta tabulka říká, já chci poditovat řádek, který tam ještě není a jeho ID nevím. Takže v tu chvíli řekne, že pošle to s ID invalid a s modem insert.
Naopak, když se třeba smazat řádek, tak řekne, já chci poeditovat řádek, který chci smazat. Tu chvíli je jako ID validní, ale mod je drop, myslím, nebo delete, nebo jak jsem to pojmenoval. No a tady se teda stane to, že se jenom tady něco vypíše. Tady bude teda v našem případě class. Abych tam tady udělal takovou... Tady to nedělej. Pozor, tady to nedělej, protože vyskočil z classes. Aha. Což teďka v tom editoru. Tak to jsem nechtěl. Dole, jdeš v tom druhém editoru. Jseš v tom druhém editoru. Jo, vidíte. No jo. A jsem úplně... Ale... Taky bych to mohl editovat všechno v jednom editoru. Takže uděláme to, že tady dáme teda edit class. Ono by tady klidně mohlo být, tady už jsem to napsal, výborně. On se taky klidně jmenoval edituj to a pak bychom to nevěděl. Já mám takový drobný dotaz, to IDčko říkáš kde, nebo co je IDčkem, nebo takhle, IDčko, IDčkem, a kde to řekneš, to je klasy, nebo to je komponenty? Ty tabulce, jo, ta tabulka má, má property ID field name nebo ID column name, která je defaultně nastavená na ID, jako protože stejně v tom databázovým návrhu. Ale kde ona zjistí, že je to čím se má řídit, nebo jak to říct? Defaultně je to sloupec, který se jmenuje ID. Vždycky ID, potřebujeme prostě definovat, že IDčko je IDčko. Když neřeknu jinak, protože v 90% případů se ID sloupec jmenuje ID, ale kdybych náhodou s tím byl nějaký problém... Prostě kdybych to pojmenoval na ID a ID class, tak to můžu předtím no, tak, tak když se zase podíváme do property, který má table view. A našli si tu pamětí ten objekt, tak ono květečka mu samozřejmě nějaké IDčko, ne? A který se tím myslím, a se tím myslím číslem. A proto se pak živí, že ví, kterou... Ne, to je IDčko, tohle IDčko, který má v té databázi, teda z nás znamenství. Nějaký timestamp, nebo něco takový, no? Ne. Ne, ID přímo konkrétního záznamu, ne? Mhm. Pořádku, jo. Já vám to radši ukážu. Když máš dialog s tím jedním záznamem, tak se odkazuješ pole primárního klíče. Ty to mělo být, předáváš mi nějaký primární klíč. Já jsem měl, kde definuješ ten primární klíč? Třeba v případě, podívejte si ho, v případě competitors, když jsme editovali competitors, tak tam lítaly tyhle čísla. Jo, to znamená, že Milan Pitterman tam měl 16. Jasně. Jo? A to, že to má hledat ve sloupci ID, tak to je řešený tady dle. Jo, tady se říká, že table view, což je ten, kdo vlastně ten požadavek znáší, má property ID column name, která je, pokud někdo neřekne jinak, defaultně ID. Tohle se neví. No, takže kdyby se to jmenovalo třeba class ID, tak bys potom musel, jo, jsem zase špatný v editoru, pak bys musel tadyhle v té tabulce, aby to fungovalo, napsat ID column name. Jo, a chodilo by to taky. Tak, tady je to příběh. No, teď jako já bych, v podstatě by se dalo říct, že já bych mohl už vyrobit jenom ten widget, nebo takhle, že bych nemusel, protože já vlastně vytvořím vnitřek dialogu a k němu přidám dialog. Jo, že je to takhle zbytečně dvoustupňový, že už bych mohl rovnou udělat class dialog a vytvořit rovnou class dialog. Šlo by to taky. Proč to dělám takhle na dvakrát? To je jako trošku z historických důvodů, jo. Protože mně se jako už několikrát vymstilo, když jsem tyhle ty věci dělal přímo do dialogu, protože pak jsem ten vnitřek toho dialogu potřeboval použít ještě někde jinde a už jsem ho z toho dialogu nemohl vykopat. Takže jsem se tak jako vycvičil, že ty vnitřky dělám zvlášť do widgetů, a ty widgety pak strkám do dialogu, když je chci použít dialogu a strkám je
někam jinam, když je potřebuji v té aplikaci použít někde jinde. Tím, že to dělám takhle na dvakrát, tak můžu ten dialog widget jako znovu použít někde jinde, než v dialogu, nebo v jiném dialogu. No, takže z historických důvodů, i když tady v tomhle jednoduchém případě by se to nechalo udělat najednou. Takže udělám ten widget, pak si vytvořím dialog, do něj strčím ten widget, takže tři řádky navíc. Pak řeknu tomu widgetu, nahraj se podle toho ID a modu a potom zas tady musím říct, a když se uložíš, tak to zas prosím tě oznam té tabulce, protože kdybych tam tenhle řádek nedal, tak třeba, co jsme si změnili. Já tady poedituju to SIčko. Je, tady se rovná, tak jinde musím. Tady. Jo, poedituju to SIčko a teďka se mě to uloží. Jo. To znamená, uloží se to do databáze, uloží se to všude, ale ta tabulka to neví. Takže já jí řeknu, uložil jsem tenhle ten řádek, tak si ho prosím tě refreshni, reloadni si ho, protože jinak by mi tady zůstala ta stará hodnota. Takže to je smysl tohohle toho. Jo, tohle je zase signál, takže ten widget říká, když jsou data uložený, tak tabulka má zase na to nachystaný tenhle ten protiháček. Takže takhle oni spolu komunikují. Tabulka s tím dialogem říká, pokud chci něco poeditovat externě, tak zavolej tuhle funkci a tady to se říká. No a když jsem to teda jako úspěšně zeditoval, tak si tabulko jako refreshní se. No, pak se ten dialog pustí a když už není potřeba, tak se zavolá dialog destroy. Tohle dialog destroy by tady nemuselo být, protože by to samý za nás udělal garbage collector. Já jsem tady napsal, protože jsem nechtěl čekat, až se garbage collector rozmyslí, že by chtěl mazat všechny moje nepoužitý dialogy, ale jako z dlouhodobého hlediska, kdyby ta aplikace žila díl než takhle na to naše ukazování, tak určitě tam být nemusí. No, teď jsem chtěl tohle teda přejmenovat. Ne, jsi zase to. Ježí, jak já tam furt lezu, já už si to asi otevřu fakt tomhle tom editor. Takže tohle už máme přejmenovaný, tady dáme. Ještě tam máš edit competitor. No já zase snažím být vyšší. Tak to už máme taky připravený a poslední teda, co nám zbývá, je pře to, já už tohle fakt zavřu. No, editoru Pandova smrt. Otevřu si to v tomhle. Tak, tady mám classes. A už si to otevřu tady v tom a tady to bude teda... No dobře, jak se to teda teďka jako... Jo, já jsem zmáčkal shift, já to fakt nevím. Tak, class widget. A ta je teda jako typu data dialog widget. To, že to data znamená, že umí jakoby tu SQL konektivitu a od normálního dialog widgetu se to liší jenom tím, že má property data controller. Kdyby to byl normální dialog widget, tak bychom ten data controller museli tvořit jako někde tady v attach objects, takže zase jen takový ulehčeníčko. No a tomu data controlleru se teda říká, ten widget, který bude ty data prezentovat, tak je tenhle ten, jo? Tady to root říká, že všechny děti tohohle toho jako dialog widgetu jsou podezřelí z toho, že by prezentovali nějaký data. Ten dokument, který bude prezentovat, tak to je teda SQL data dokument, který se tady nacucne z classes, tohle to zase vymažem,
Kdybychom měli už ten dokument předpřipravený, jak jsem říkal, tak jsme si tady mohli ušetřit nějaký psaní. A pozor, co je tady zajímavý, je tenhle ten placeholder, já vím, není to nic pěkného, ale nepodařilo se mě to vymyslet líp, protože vlastně ten dialog si musí načíst data pro ten konkrétní řádek, a to se v tuhle chvíli ještě neví, který to bude, to se ví až potom, co se vyemituje ten signál. Takže když se v tom dotazu najde něco tohle složená, složená, ID, složená, složená, tak se to replacene tím tímhletím ID, který vylítne v tom signálu. Kam já to zase píšu? V tomhle signálu. Tímhletím. No a protože v tomhletom případě, jak říkám, to není trochu atypický, je to string a není to integer, tak to musíme dát do uvozovek a kvůli tomu tady ten apostrofu, protože to je skvělé, kvůli tomu tady musíme dát uvozov. To kdybych měl takovýhle prezentace často, tak se naučím psát na klávesnici. Snad už dobrý. No a teďka ten dokument, když se nahraje, tak vyšle signál loaded a tady se říká, že v reakci na signál loaded se má z toho dokumentu vzít value name, to bylo pro ty kompetitory, my teďka máme name vlastně taky, takže to nevadí. A pokud to name je něco validního, tak tady ten dialog widget si má svůj title nastavit na to name, to znamená, že pak tam žlutým budeme vidět jméno ty kategorie, kterou editujeme. No a tady ještě doděláme ten layout. Tam je to celkem jednoduchý, takže tady bude class, tam necháme, tohle tam můžeme asi nechat. Víte co? Necháme tam tohleto minimum. A zbytek smažem. Label SE, to už tam nebude. Moc. Snad jsem to nepřehnal. Tak, grid layout. Tady jsme mohli mít jiný layout. Čtyři sloupce je moc. Teďka necháme teda grid layout, dáme tam dva sloupce. A pak tady budeme teda class a to combo. Takže tady dáme line edit, data ID je z klasu, ne? Classes ID. Protože to není join, tak můžeme tam nechat klidně jenom ID, jak chcete. Tohle to taky smažu. No. To jsou keci. Tohleto. Tohle bych se vrátil radši za chvilku, nebo někdy úplně jindy. To je jeden z těch drawbacků, co jsem vám říkal. A tohleto dělá jenom to, aby když ten dialog otevřete, abyste měli fokus hnedka na tom prvním okýnku. To znamená, abyste mohli rovnou psát, takže když to zakončíte, tak se taky nic nestane. A nebo pokud tam add class byl, tak to tam necháme. Tak, to uložíme.
Sám jsem zvědavý, co se stane. Jo, tohle nic, tohle zavřu. Sám jsem zvědavý. No, klasy bychom tam měli. Track, name, dobrý. Tamhle tam bude 17. Tak něco tam ještě nezabralo. Tam jsem, tady musí ještě někde chyba v tom refreshi. Ale to ti nefungovalo předtím ani v těch competitors. Fungovalo. Fungovalo. Tam to fungovalo. Start, přijde. To už při refreshi tady změnilo. No to jo. Na refreshi to dobrý. Class. Kde mám? Tady. Table. No víte, co si myslím, že se stalo totiž? Tam se stala chyba ve frameworku. Rozbilo se tady. Jo, vidíte, tady to píše, že D16 vyloudit ne. Podle mě se stalo, že to, že tam není integer a že jsem tam poslal string, takže ta tabulka to neumí reloadnout. To si myslím, že je jako moje chyba jiná, na kterou jsem teďka přišel. No, tak... To změnil se na 17, to pojít, ne? Ne, já jsem to změnil... Jo, počkat. Jo. Ty jsi změnil ID, nikoliv name. No to jo, ale i když tady dám 77... Ne, jenom bez dečka, bez dečka. Jo, ne, to on ví, že to je string, to je daný definici toho sloupce. Tak, schválně. To takhle ho jenom blafnu. Jo, to si myslím, že jsem jako, já to včera trochu, nebo předevčírem proprogramoval. Ale vzhledem k tomu, že tady to funguje, tak si fakt myslím, jo, když tady napíšem Antonín 518, tak ho tady máme hned. Jo, to je moje chyba, to není chyba v tom, co jsme napsali. No, takže takhle jsme napsali rychle plugin. No. Kdybyste to měli vymýšlet, tak bez té dokumentace se to prakticky nedá. Ty se tedy snažil přes ten dialog změnit IDčko. Zkus přes ten dialog změnit mail. Jestli je to vazbou na integer, nebo jestli je to chyba tím, můžu to změnit primární klíč. Můžu to zkusit. Jo, to je možná fakt. Hele, to bude určitě tím, protože on... Já to kompitru neměl primární klíč. Protože on pak v té tabulce ten řádek vůbec nenajde. To je pravda. Takže možná nevadí ten string. Aha, určitě. Takže si to teda spravíme. Tak tady dáme ještě jeden. To nemusíš, takže když dáš data ID, classes, ne, no, to ti stačí. Tam dáme obojí. Jo, že nebráš label, jenom si viděl, co můžeš. Takže dáme name. Tady dáme. To je určitě tím. A add class, to nám je jedno. Tak. Tady. Takže máme tady. To ne. Ne, dole. Jo, sorry. D10 LDN. Je to tím, protože on to hledá fakt podle toho IDčka a když přepíšu ID, tak on samozřejmě ho nenajde. To IDčko by se tam prožilo, to ani nemělo moc zobrazovat, ne? No, určitě by se to měl být hlavně editovatelný. No, tak mi nechal jedna až X, ne? Vždycky to máš nejde.
Jako ten důvod, proč jsem třeba zrovna u tohohle udělal ID, ne jako číslo, ale jako string, je právě proto, že když pak někdo blbě odstartuje nebo tak a člověk se začne hrabat tady v té tabulce, tak pokud se tady objeví čísla od 1 do 50, tak... A tady nejde udělat něco jako view, kde si to spojíš ty tabulky? Že? No to jde, jenže to už zase při tom hrabání člověk většinou spěchá, nechtějí se mu ty joiny moc psát. No, ale podle mě zase chyba je, jakmile chceš něco měnit, tak aby se vlezel přímo do té váze, máš to měnit přes aplikaci. No to je, když je pruser. Že? To je, když je pruser. Toto. No, tak ten pruser musí... Ale je to i pro mě je tohle věc, na kterou pořád váhám. Jo? To znamená, že když se tady dohodneme, že class ID bude číslo, tak... Je to IDčko a tam máš teď IDčko 1 až X, proto class ID je podle mě... Ne, to musím, když vlezeš na to klasis, prosím tě. Jo, když se dohodneme, že tohle číslo, tak já vlezu do toho ORM a přidělám to na číslo. Je IDčko, to tě nemá co zajímat. No, ale bylo by to i čistější, protože takhle pak můžeš si tam měnit, že se to nemám, měnit, nemám že se ty tam přejmenuješ na D90. No, tak to IDčko bude stejný. Hele, já jsem nad tímhle přemýšlel a taky mě to taky se mě to moc nelíbí. No, nebo různý divný značí, tak volej tam to name, že jo, ty když si někdo pojmenuje tu kategorii čínsky, tak to ID může být furt latinkou, ale... Ještě se jako tam, na čím běží teda to bylo, z jaký kodování? UTF-8. Ale souhlasím s tím, tak tam prostě vlezem a předpíšeme to. Mě to taky jako tak furt... A furt se z toho nemůžu zbavit, jako ani po těch letech, co programuju, že člověk si tam furt tyhle ty... vylepšení dává, i když ví, že se nakonec obrátí proti němu. Klasis. Je to vlátí? A ještě jenom takové drobnosti, vidí to takto vlázy. Nějaký verzování se přemýšlelo, nebo někdy něco takového? Aby nedokázalo k přepisu dát, ale k verzování dát. A teď nevím, ale... Jo, že když prostě mám závodníka a je tam opršálko a je ho přeměním, tak by tam opršálko zůstala s nějakým příznakem, že to je stará hodnota a měl tam novou s platným záznamem. No, tak to je verzování. Tak tímhle jsem přemýšlel, ale myslím si, že... Samozřejmě to už možná zbytečně robustně, tak to je malý. Jak se tohle skoro... Podle mě ten gain... Ten gain nevyváží ten pain. Možná to ne. Nastačil bych k tomu dát logování těchto změn. Ano, nějaké rozměry. Nestačí jenom pak dohledat, co změnil, ty nemusíš to mít živě. Je pravda, že by se... Ano, nepřeš to mít na zvání, kde se tím nepředstavitelně no, zkomplikuje. No, co to se dá? Kolikoliv dotaz dodáš na nějaké pen, geostav... Co se dá udělat? Co se dá udělat úplně bez problémů? Lobakci, no. Je to, že stejně všechny ty SQL věci se scházejí tady dle, jo. Přes SQL. Jo. To znamená, že... A už jsem to v jednom projektu dělal a dokonce jsem to asi i třikrát použil, teda za dva roky není to moc často, jo. To znamená, že ten požadavek je jako částečně validní. Tadyhle je exec. A už jsem to jednou dělal, že pokud ten dotaz byl insert nebo update nebo drop, tak jsem ho prostě... měl jsem ještě tabulku, která byla jenom takovéhle odtěle těch věcí a tam bylo napsané. Když to byl insert, nebo update, nebo drop, kdo, kdy a ten dotaz. Takže ale byla taková firma, která měla 60 lidí a potom jeden jim tam zpronevěřil nějaký prachy, takže jako za to byli rádi, že se dalo dohledat, že přestože on říkal, že nic takového neudělal, tak no, ale nevím, jestli v takovéhle aplikaci to má smysl. Ale vlastně to není technicky moc velký problém. Tak bude se to i když prostě něco někde, že takový něco děláš a než si myslíš jiným,
pukně, jako v jiným políčku. No já vím. Já se dohledávám nějaký chyb, když pak budeš nadávat, proč dopadne, jak jsem tohle udělal, se podíváš, aha, tady, dobře. Můžeme to dát na wishlist, je to zase taková věc, která nedá ani moc práce. Takhle, to nemusím nejít do databázu, ti stačí někam do textu. No, tak to je lokaci, prostě spustíš to, vyběhne ti log s datumem, blablabla. Tak místo máme jasný, kdo to, co se tam napíše. Tak log jako, log tam běží, jako, log je tam už teď. No, tak. No. Tak to jenom připsat do toho. Ale je důležitý, tak... aby se zalogovali to, co tam, ty staré hodnoty, které tam byly. Hmm, ty nový tam už jsou. No, tak ty staré, to bych musel vytáhnout. To už potom teda vezmeme transakční log z té databáze, že jo. Ale jak říkám, jako pozor na to, ono to vypadá jako, že to je fajn, ale 3 roky to tam běželo, 2x jsme v tom byli, no. Takže já určitě jsem... Dáme to do vyšlistu, uvidíme. Jsem svolený k tomuto nějakým způsobem naimplementovat, ale naimplementovat to do té podoby, jako že by se nechalo dohledat, že 3. září roku 2014 bylo v této tabulce tady v tom řádku, v tomhletom okýku, tato hodnota do 5. července 2015, kdy se změnila za tuhle hodnotu, tak se ne, to... Ne, to nikdo nechce. Jako prostě pořádáš závod, tak si ti pustí nějaký čistý nový log, že jsi na tom jednou, a potřebuji vidět, kde mi najednou zmizela ta opršálková a kdy... No tak v tom případě bych to viděl fakt v té databázi, protože v případě zase, že... No ona přijde, že... já jsem běžel, já jsem si předtím vyčetla a ty řekneš, že ho tady nemá. A proč? Jo? Takže to někde zkusit. No dobře, ale tak stejně bych to nechal v té databázi, že pokud to bude pořádání už ze 2 notebooků, tak to nemůže být v souboru, protože potom by se musel prohledávat soubory na obou. Ale není to problém, už jsem to dělal, jako nedá to moc práce naprogramovat. Akorát to tam prostě zbytečně kine, ale... No zbytečně, fakt jsme tam 2x byli a jednou, a i kdyby to bylo jenom jednou, no tak ukradl jako milion, tak to vysoudili zpátky. Dobrý řádek v logu, no. Řádek za milion. No ale pak tam bylo 10 milionů zbytečných řádků. To sice jo, tak to můžeš jistě jenom začát, že to po konci závodu tě přestává zajímat. Přesně tak, můžeme to tam dát. Ono to za stolik místa nezabírá. To je table. No, určitě ne, ale... Ono za stolik místa nezabírá. No, přátelé, já už teda teďka z celý ty svý prezentace, už tady mám jenom takhle takový... Já se vás jenom zeptám, jak to vidíte z večeři? Budete večeři? Nebudete? No, 6-7, záplně. Já bych si dal kafe a panáka, to je. Tak házit, ale řídit. No já nevím, já si dal k večeři kafe teda, jestli bez panáka. Tak my dohodneme se, asi máme vidět. Dobře, tak. No já už tady mám fakt jako zbytky, stejně jsem vás tady jako tím technickým závěrem úplně zlikvidoval. Takže jen tak jsem se tady pokusil sepsat takový ty třídy nejdůležitější, které jsou jako naimplementované a to. Takže tohle to nám dělá dotazy, tohle to nám, to je builder na ty dotazy, table model, o tom jsme mluvili, data dokument, o tom jsme mluvili, network access manager, to vám jenom ukážu, to je taková věc, která... Ještě teda, když si založíš nový závod, tak on tam připraví nové schéma. On vezme to schéma, který tam má a podle něj vyrobí tu databázi. Udělá si kopii, jo. No. Takže když budeš s tím jedním notebookem pořádat 20 závodů, tak tam nakonec budeš mít všechny závody v jedné databázi, budeš mít schémat. Ne, to ne, jako to, kterou vybereš databázi, o tom rozhoduješ tady. Při startu. Když startuješ tu aplikaci. To si vybereš závod. Ne, když vybereš aplikaci, tak tady vlastně, jo, tady by měl být ještě řádek database, to uznávám, ale... To právě podle mě ani ne, tam máš závod, vybereš si tady závod si řešit a tam těch závodů prostě budeš mít 20 za ten rok. Protože jsi vytvořil 20 závodů pro sebe. No a jo, ale máš je v jedné databázi, ve 20 schématech. No, no ano, co, ale co, je to tak, že tam můžeš mít závodů postupně všech závodů. No. Prostě jeden server a co závod, to jedna databáze na tom serveru. Ne, jedno schéma. Ne, databáze, schéma v databázi.
Což ale třeba v případě MySQL se to schéma jmenuje databáze. No, přesně, no, jo, tak, tak, jo, takže to, tomhle jako je zmatení jazyku. Když budeme se bavit o tom, jakože databáze, z který je vidět navzájem z jedný do druhý. To je v případě MySQL databáze a v případě Postgresu schéma. Je to to tak. Jo, ale v zásadě, jako když se vytvoří závod nebo naimportuje, tak je tak, aby tam vzniknul nový adresář. To znamená, že všechny ty předchozí závody tam pořád jsou, člověk to si je může otevřít a je to tak dobře. Jo, ale v zásadě, jako kdyby, teďka je ta databáze defaultně quick event, jo. Takže tohle je taky takový, jak mi to tak zrovna vyšlo, jo. V podstatě... Tuhle chvíli tady si založil nový závod, tak si vypadeš v eventu new. Je, tak se nejdřív přihlásím. No, a tady už si vypadeš jenom závod. No to jo, to je jako, abych ho nemusel pokaždý otvírat. Jo, ale jinak tady dělám novej, tady dělám jméno a mám ho. Jo, ale nejsem do něj teda, to jsem neudělal, nejsem do něj přihlášený. Jsem tady pořázet jedna. To je jenom v tom prvotním jménu by mohlo být rovnou prostě buď se přihlášený nějakou nebo vytvoř nový. Ale to je... Rovnou na tom prvním... No, při tom přihlášení, ale v podstatě se nepřihlásíš někam, ve stejně víš, že budeš zakládat nový. A... No, to už jsou chvíli. Tohle to je dost nebezpečný, že začne mastit něco do jiného schématu. No já jsem jako proto, ono není moc vidět, jo, tady jako v tom status baru je vidět. Asi mě by se i třeba líbilo, když na tohle člověk klikne, aby tady takhle vyjeli ty závody a mohl se jako mezi nimi třeba rychle přepnout, ale... Ne. To? Z jednoho prostého důvodu. Ty uživatelé ti pak budou klikat kamkoliv nesmyslně a... Dobře. Rychle závody možná jako nějakým, jo, ale minimálně s potvrzením jako takovým jako... Opravdu. Právě na to koukám. No, teď by se směl vytvořit. Teď se právě, kde je chyba, jo? To je chyba, že se nevytvořil, což bude nejpravděpodobnější. Není tady. A to bude vidět tady v logu. Tadyhle. Lab time. Jo, protože my, jak jsme udělali ten lab time s, tak někde nám to zůstalo. Takže budeme hledat. Tady nás byl v indexu. MS a tady máme MS velký a tady máme MS malý. Takže ještě. Ono teda jako Postgresu je to jedno. Tak. No a teď, protože už tam jako to DB schéma je, tak budeme muset restartnout aplikaci. Bohužel. Tak tohle zabiju. Tak, a jestli jsem neudělal nějakou jinou chybu. Create to. Proběhnout už i import z Orisu. Co jsem vám chtěl ukázat, je ta network konektivita. Takže pokud se třeba závod importuje z Orisu, tak na ty HTTP requesty to zase funguje jako jednoduše a přímočaře. Tak tadyhle event, to už jsou runners. Tadyhle je import event from Oris a nejjednodušší je tady import Oris. Takže tady se vyrobí nějaký URL, to je jenom sčítání stringů. Na Orisu je nějaký API, který umí prostě vracet JSONy podle toho, jak se ho tady ptáte. No a tady se řekne, frameworku dej mi plugin, který implementuje feature ID core. Z něj jako je všechno, co jakoby ten plugin exportuje, je jako v namespaceu nebo v objektu
API. To je z toho důvodu, že jsou tam i různé jakoby servisní věci, bez kterých to nejde, tak aby každý na první pohled, protože nemáme dokumentaci, když otevře main QML, tak aby viděl, co je API a co ne. Co tam je, jako... No, a to API, jo, ten core plugin umí download content. To, když vezmu core, tak tady je main, jo, tady je API, a tohle to je to, co on jakoby exportuje navenek, a to je třeba metoda download content, která umí z tohohle URL nahrát ten obsah, a když ho nahraje, tak zavolá tuhle tu funkci JavaScriptovou. Když se to podaří. No a my se teda vrátíme do toho našeho eventu. Class CD event tady. Jo, takže tady je taková pěkná JavaScriptová klauzurka, že se říká, běž na tohle URL a až ho budeš mít, tak zavolej tuhle funkci, kterou si tady hnedka nadefinuju. To JavaScript umožňuje, takže to uděláme, takže tu funkci, jako, přestože to je parametr, tak v rámci toho parametru mu ji hnedka nadefinuje. A ta funkce má parametr getOK, myslím, a JSON string je ten obsah, to my víme, protože to zase Oris říká, že nám to zpátky přijde JSONu. Takže když se to nepovede, tak udělá nějaký message box, a když se to povede, tak ten JSON rozparsuje a tady zpracuje. No a to je vlastně jakoby celý. Takže ten network manager je tady vlastně ukrytej v tom, v core. Jo, tady. Network Access Manager, když se mu dá get, tak zavolá, vrátí něco, co je typu Network Reply, která má jako takovýhle věci, jako Download Progress a to. Ale to už jako vy nemusíte řešit, to už je za vás napsaný, vy budete volat jenom Core Plugin Download Content. Protože včetně Progress Baru, už je to tady udělaný, že se ten Progress Bar ukáže v aplikaci. Tak. A teď. Takže framework je main window, part widget, to je to, co se do toho, to je ta grafická prezentace plugin. Doc widget, to je třeba v našem případě tenhle ten log. Jo, tohle je doc widget. Tady se chová jako doc widget. Jo, i ten se nechá teda psát QML. A tenhle ten log je tam jako příklad, jednak je to jako příklad toho, jak se nechá plugin, že i log, i tenhle doc widget je plugin, jak se nechá celý plugin napsat C++, takže tohle, celý tenhle ten widget na logování je napsaný C++. Kdyby někdo chtěl pracovat C++, tak aby měl jako kde začít. Pak je tam ještě, myslím, core, tak to je takový ten heterogenní plugin, že kus je v QML a kus je v C++. No a potom label, tak to je ten nápis, jak to jsme tam viděli, line edit, s tím jsme si taky hráli, combo box, ten je použitej. Ten je použitej tady v competitors. Jo, to je tohle, na výběr kategorie. A tím jako končí všechno, co jsem stačil z těch widgetů na implement. Jo, takhle. Potom jsou ještě různý tab widgety a slidery, progress bary. Jo, progress bar se myslím stihnul. Slider se nestihnul, který teda budu muset ještě dodělat. Checkbox třeba je takový hodně používaný, ten jsem ještě nestihl udělat. No, takže ty tady nejsou, ale už jsem stihnul udělat splitter, progress bar, button,
frame, tak to je jakoby takový ten základní kontajner pro všechny možné věci, které umí právě layout. Layouty jsem stihnul udělat už 3. Je to horizontální layout, vertikální layout, grid layout a form layout. Takže jsou to 4 layouty. Horizontální je, že to všechno takhle za sebe dává. A není tak o flow layout, že by pak začal na novým řádku, prostě když se to nevejde, tak se to nevešlo. Vertikální je, že to dává pod sebe, grid je, že to dává do mřížky, s tím, že jsem teda jako naimplementoval i row a column span, to znamená, můžete říct, že je to mřížce, ale že to zabírá třeba 3 sloupce a 2 řádky. A form layout je layout právě na formuláře, který umí vlastně jenom, jak to tam sypete, tak z toho dělá vždycky label, control, label, control, label, control. Takže to je takový dvousloupcový formulář. Table view jsme viděli, table view toolbar jsme viděli, action jsme viděli, menu, menu bar. Jasný toolbar. Taky jasný, ten jsme už snad taky někde viděli. Status bar, ten je dole. Plugin jsme viděli, plugin manifest jsme viděli, ten manifest dialog widget jsme viděli, dialog jsme viděli. Button box, to je vlastně dialog button box. To právě třeba souvisí s těma widgetama. Když se vrátím do toho eventu, tak vlastně ten widget sám o sobě implementuje jenom tenhle ten vnitřek. Jo? A to, že to má takovouhle ikonu a takovýhle rámeček a takovýhle buttony dole, tak to už je jenom daný na komunikaci toho dialogu, do kterého se ten dialog widget zaplagne. Takže button box je tenhle ten spodek, který z toho dialogu ční a defaultně má zase 2 tlačítka, ale může jich mít N a vy si můžete říct, jaký. Naštěstí teda k tomuhle tomu dokumentace existuje, protože všechno, co jsem jako ovrepnul, tak je výborně zdokumentovaný. Jo. Takže třeba button box je můj wrapper kvetečkovýho dialog button box. A ten má dokumentaci naprosto skvělou. Co je dobrá zpráva pro nás, že všechno, co jsou properties, signals a slots, jsou to nějaký sloty, protected functions, button box asi nemá. Tak kdyby měl, tak je přímo volatelný z QML. Jo? To znamená, že přestože já nemám žádnou dokumentaci k button boxu, tak už teďka víme, že umíme ty buttony vycentrovat, že jim může změnit orientaci a že existuje standard buttons, nějaká property, která je teda takovýhle typu, takže už teďka tam dokážeme jako strkat různý standardní butony. No, takže co sami se týká line editu, jo, třeba já jsem line edit naučil pár věcí, ale většinu funkcionality už si nese z kvéteček samotných, protože ten už má těch properties víc a všechny tyhle ty věci jsou přístupné z QML, když napíšete lineedit.echomod, tak je to tohle. Sloty jsou tyhle, to znamená, že můžete volat clear, copy, cut, paste, edu, select all a na tohle se můžete konektit i z QML. No a potom, nevím, jestli jsem tam něco přidal já,
se podívám, ale plus k tomu všechno, co jsem tam přidal já, a to je, já jsem tam přidal data value a data ID, což jsou věci, které jsou spojené právě s tím SQL, to znamená data ID je to, s jakým políčkem z té tabulky souvisí, respektive z toho dokumentu, a data value je to, jakoby, jak se navenek prezentuje jako data, co znamená v případě line editu je to text, v případě třeba progress baru je to ta hodnota, nakolik je natažený, když... Tak, a tím... Jo, message box, input dial... Message box je tam taky používaný v těch pluginech, to znamená, když se něco nepovede, tak vezmeme message box a řekneme, něco se nepovedlo, to je i třeba tady při tom importu z eventu. Jo, vidíte. Tady je teda message box singleton. To je proto, že QML jakoby umí... QML neumí statické funkce, to znamená, že já, když mám message box, který má statickou funkci critical, to znamená udělej okýnko s vykřičníkem a napiš tam tuhle tu hlášku, tak bych si kvůli tomu musel jako udělat message box, zobrazit tu hlášku a vyhodit. A taky by to šlo. A abych tohle jako nemusel dělat, tak a protože QML neumí statické funkce, tak jsem udělal jako jeden objekt, ten se jmenuje messagebox singleton a ten tam je jenom jednou v celé té aplikaci a ten jakoby zprostředkovává statické funkce toho messageboxu. Takže proto se jmenuje singleton. Já už se mi to skončilo. Data control jsme viděli a report view widget jsme viděli. Tak, to už je jako konec mý prezentace. Já jako uznávám, že začátku to bylo takový zábavnější než ke konci, ale šel jsem jako docela dost do hloubky, takže jako, jestli jste zničený, tak je to v pořádku. Já jsem jako tak trošku nechtěl, aby jsem vám tady vykládal, jak je to prostě všechno perfektní a skvělý a jak si to prostě stáhnete a za 3 minuty budete mít ty své pluginy hotové. Je to prostě programování jako kterýkoliv jiný a to, co já tady jako dneska prezentuju, tak má podle mě výhodu v tom, že to jako super dynamický, jako má to pár takových zásad, který se člověk naučí, tak mu to bude dobře sloužit, když bude chtít být v QML, bude v QML, tím pádem si jako množství těch věcí, které se bude muset naučit, zmenší třeba na třetinu, ale má to jednu obrovskou nevýhodu, že jsem to napsal za posledního půl roku a nemá to vůbec žádnou dokumentaci, to znamená, že můžeme zapomenout na Stack Overflow a Google a tady ty věci, což je teda v životě developera jako to z podstatný zdroj informací. No. Takže i z tohoto důvodu jsem teda radši jako tomu nakouk pod pokličku, nebo probral jsem to jako víc do hloubky. Já nevím, kolik z vás jako se chystá, že by jako začalo aktivně ty pluginy psát. Určitě si myslím, že se nechá vyjít jako z těch pluginů, co jsou tam napsané, a začít je upravovat. Ale pro nějakou serióznější práci si myslím, že asi fakt jako bych musel tu dokumentaci napsat, protože jinak to znamená, že si vezmete zdrojáky a budete je po mně číst, což jako asi by taky šlo, ale nevím, jestli... No jo, ale zase, kde je pak ta úspora, jako času a nervu. No,
jako už teďka nedokážu odhadnout, jestli jako je to fakt ono, nebo... Já myslím, že to ono je. A že kdyby to jako úplně takhle udělal nějaký jako větší projekt, nebo třeba to za dva roky ono bude, kdyby tomu dokumentace existovala, kdybych ji třeba napsal, tak že určitě je to platforma, na který se dá stavět. Ale jako pokud můžete se vám stát, že se z vás stanou pionýři, který budou muset prostě dobít. No. Jinak jako co se týče toho prvního milestoneu, tak to jsem jako smířený i rozhodnutý, že to fakt napíšu, jako do té podoby to dotlačím a pak si když tak můžeme dát novou schůzku. A pokud někdo se jako rozhodne, že s tím jako zkusí něco dělat už teď, tak já jsem samozřejmě připravený mu pomoct. No. Ale musím říct, že teď, když jsem vám to takhle jako celý řekl, tak že mě samotného překvapilo, že je toho docela dost. jsem se měl, tak jsem si myslel, že to je pár věcí. A taky to je třeba ještě dost dodělat. No to je sice pravda, ale jakoby těch koncepčních věcí si myslím, že už se tam moc nezmění, jo? Že jako nedojde k už k žádným, teda doufám, prosím, že už nechci, jako, že bych musel fakt jako v té architektuře něco měnit a jako rapidně to dopisovat, to znamená, že já mám jako zase pocit, že už tam zbývá spíš taková ta jako rukodělná práce, jo? Že nám chybí ještě tenhle widget, je potřeba ovrepnout, že tady ta property se špatně propaguje. Tam je totiž tenhle ten problém, jo? Jak jsem vám říkal, že třeba line edit, že všechny tyhle ty property jsou přístupné z QML, tak když vezmeme třeba echo mode, tak vy byste měli mít správně možnost napsat QML line edit.normal. Jenže to nemůžete, protože property sice se do QML exportuje, ale nikde neexistuje line edit.normal. To znamená, že aby to šlo, tak v rámci ovrepnutí line editu se tady ještě musí napsat Jo, a v tuhle chvíli už by to začalo fungovat. Pak byste mohli psát line edit.normal. To už tam můžu nechat jako dobrá kontribuce. Jo, takže spíš takovýhlech jako maličkostí je tam milion. Ale jinak si myslím, co se týče jakoby těch pluginů a toho jako tabulek, modelů, dokumentů, ty SQL connectivity, tak to si myslím, že už tak zůstane. No. Reporty si taky myslím, že tak zůstanou. No, berte to jako technologický preview a dělejte si na to nějaký názor. Uvidíme, jako jestli z toho něco uvaříme nebo ne. Ty reporty teda zatím umějí generovat nějaký textáky, no? Ty reporty umějí generovat... Třeba generovali rovnou HTML, že jo? HTML je... Takový zvláštní... Nebo export do toho ORISu zase, že jo? No, export do ORISu znamená... no to ani nepotřebujete nějakou velkou podporu ode mě, jo? Protože vy dostanete JSON, což je věc, která se jako v JavaScriptu nechá krásně iterovat. A jaký texták si z toho splácáte, to je jako otázka tří form. No, jde třeba o ty výsledky, že jo, který by se tam do toho ORISu měli dostat nějak. No to jo, ale tak ORIS umí několik formátů a žádný z nich není
strukturovaný, jestli se nepletu. Jo. A QuickBox nebo QuickEvent umí zase jenom strukturovaný data, takže problém exportu dat do Orisu znamená, že někdo napíše plugin, který jako z těch krásných strukturovaných dat, jo, umí vlastně, umí, Oris umí IOXML, což je teda věc, kterou já taky napíšu v rámci toho prvního milestone, protože až uspořádám ty závody, tak budu muset ty data poslat do Orisu. No, ale takový ty různý ČSOB formáty s pevnou dílkou a tak, tak to jestli někdo jako hodlá tuhle zružnost pěstovat, tak ať si na to napíše plugin. Ale IOF XML napíšu já, protože to tam taky jinak nedostanu. No, no, ve slavných výsledků stačí jedna metoda, už je celkem jedna jaká. Až je jasný, no. Už to tam dostaneme, když už se to staralo zbytek. Jo, ale jinak jakoby workflow jakýhokoliv exportu spočívá v tom, že ten váš plugin dělá následující věci. Jo, když to opíšeme třeba tadyhle z tohohle. Tady. Jo, vyrobí si model, jakkoliv, třeba tady v attach objects někde. Tady zrovna není, ale jako má to property, text tady, jo, tak tady napíše model, do toho modelu napíše sloupce, a nebo je tam ani nenapíše, pokud ty sloupce neuvedete, tak ten model si sám vyrobí sloupec za každý sloupec, který najde v tom dotazu, takže třeba je tam ani nenapíšete, tomu modelu teda musíte nějakým způsobem říct ten dotaz, podle kterého si ty data načte. Takže model, dotaz a potom už je na vás. Vy můžete ty data brát rovnou z modelu, protože ten model má row count a umí vám říct prostě pro každý řádek hodnoty z těch sloupců. A nebo si tohle to je, ono se to jmenuje jmenuje se to tu tree table data, ale v podstatě to je tu JSON a znamená to, že vlastně to vezme všechny data v tom modelu a tu tabulku to dá do JSONu v tom formátu, který jsme si tady už taky ukazovali. Jo? A ať už to budete brát rovnou z modelu nebo z toho JSONu, tak v JavaScriptu to velice rychle zpracujete a vyrobíte si teda jako soubor, který budete muset teda někam uložit. A to se musím pojet, jestli už jsem napsal file dialog. File dialog. Co tam je? No ale to jsou ještě QTčkový. File dialog, podívejte se, napsal. Get open file name. Takže tohle je dobrá zpráva. Takže bude asi Excel File Dialog Singleton nebo něco takového, já si už to taky nepamatuju, jsem toho napsal tolik za poslední půl roku. Na něm zavoláte Get Open File Name, to se objeví takový ten normální, tak si vyberete ten soubor a do toho file to pak uložíte. Což v tuhle chvíli teda bude trošičku problém, protože se myslím nenaimplementoval, jak se s QML nechá zapsat do souboru, ale to se dá spravit velice rychle. No. Když budete mít jakýkoliv připomínky, podněty, prosím vás, pište to sem dle. I když tady teda ta priorita není, ještě co pak je tohle? Jo, to je označení. No. Milestones assigned sort. Není, uvedí ty zelený kolečka vlevo. Tohle? Ne, view all issues. A zkusil jsi to detailu a vidíš? Ne, ne, ani v tom detailu. Nic tam nešli nikdo. A ne, edit? No edit, to je jenom tohle řádku. Takže jedna možnost je, že prioritu můžeme cpát jakoby do toho názvu. A nebo
Ať se tam nějak dostane ten bůh a... No to jo, že to jsou labels. Jenom labels. To jsou zase labels, který my si tady nemůžeme vyrábět. Jsou takhle definované. Bohužel. Jo, a nemají... No, ještě teda mohli bychom to obejít tak. Já nemůžu to obejít, protože... První slovo bude priorita 1 až 5. A někde se dali definovat ty labely. Jo? Myslím, že to tam bylo na DC 1 až 3. Kill hub, počkejte, tak já tady dám... Já to je značení cesty. Tady content should be able to define. To nic. No, jsou to sice spočítané věci, ale na předání to nic nevidím. Já spíš než na label se zkusím psát, napsat issue priority. Goodbye priorities. Mm-hmm. Jaká to poslední jabka? Pry? Podívejte se. Vidíte, to je type a pry? No, to celý nadspal do labelu. Tam máš multi-dimensional labels, takže asi jsi schopen do toho labelu, když napíšeš pry.blocker blocker a type.feature, tak to asi nějak označí samo. To zkusit to můžeš. Status, value, ty vole, jak to dělají? No napíšu to přímo do labelu. Tak bych zkusil přímo tam, jestli to nějaké. Jenže to se nám právě nepodařilo. Tak když dám labels. Ne, přímo do toho labelu. Přímo do názvu, sebe. No. No tak to by šlo. To se jim... Před to prejdu.blocker blocker. No. A zkusí se to nezmění, když nezamění za něco. To je jaké symbol. Jaký byl malý? Malý všechno. Ještě to teda asi nezajdu. A zkus. A už to bohu hned. Ne, zvíš, je to tam. Není to pryč tvrdý. No ale s tím si to asi ještě můžeme pohrát. Tak třeba někdo, no, tak třeba někdo na něco přijde, na 14 dní si můžete vyzkoušet. No tak to prostě ale nejde. Myslím, že ta zkratka toho prý byla Y. Priority stream. No to. To je priority. To samé. Tak jako můžu krátko, to je s někým sorák. To bylo type, bylo Y. Jo, ale ne, že mohlo hrát to poslední. Nevím, že tam blokery.
No, mezera jsem tam nenapsal, to můžu zkusit. Ale nevěřím tomu moc. No, ne, to je jenom edituješ text. Konvence. No. No tak... No, s tím si můžeme pohrát, ale kdo nám to přijde, tak to napíše. Že to bude ti v tom textu, jako na začátku, že? No, by bylo právě dobrý, kdyby se to nechalo seřadit, že? Když by se pak dali... takhle issues, tak... Ta horečná aktivita, bude tam spousta těch topiků. No. Oni se možná stejně nedají řadit. Daj, tamhle máš sort vpravo. To šedý, ještě, jo, tady. Ještě, a tam si můžeš dát... News, most, no. Commenty... Ale zase jenom podle času. No. No, takže... Ale tohle jsou... filtry, podle mě. Všechny, tohle jsou všechno, tohle filtry, jsou všechno filtry. Takže podle toho... No ale co tady máme ještě? No, kdyby aspoň ty lady se nechali nadefinovat. To tady ještě zkusím. Kdo tady ještě mám? Define all labels. Tak to vás gospodně tam měl přímo. Můžeš mi něco nechat? Já to můžu. Ne, kdo to máš, kde napíšu. Jako půl dežil, to je. Jí to žena doma jako věřila, ale jestli je tam věřila. Closest, no konstruktiv. Takhle. Třeba čekal, že bude hlavně fotel. Už to je to poslední, jo. Cože... No to je fajn. Takhle. Je to like taky? Mějte se. Čau. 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 Kde by se to ale nechalo definovat? Ale... A jenom není to třeba pro... To je taky zbožné přání. Není to pro desktopovou aplikaci. Není, nemá to i nějaký desktop. Co? Nemá to ještě... To nevím, jestli to nějakého klienta. Jestli to náhodou není na klientovi jenom, jo? Issue attachment.
Hele, new label. Kde jsi to našel? No, helpu. Jo. Jo, on četl help. No a co? To není ostuda. Top right corner of any page, click username, profile page, aha, tak moment, jo. To, sledujte to. Username, profile page. No to je ono. Edit profile je vpravo, že jo? Doprava máš tlačítko edit profile. Depozity. Co to je za blbost? On jo, profile page in repositories. On jo, repositorista, tak kde ho mám? Repositories. Tady, jsem to našel. Tak, teďka teda musím asi vzít ten náš QuickBox. Co mě, no tak nic. No, tak dobře, tak já zase do helpu. Issues on request. Issues. Není vybraný, to je z toho QuickBoxu. No. Tady ty issues. No to se tam, ta už jsme ale byla. A tady labels. Nahoře. Ne, vejš. A doleva. Doleva. Tady! No. Ne, no. To nic, tam když klikneš, tak stejně ale nepřidáš. Hele! A jo, tady jsou, no. Jo, a tam můžeš... No, a tady si naděláme, nevidíme. A tady si naděláme label, jaký budeme chtít. Takže tady dáme prostě enhancement. To se nedostal, ale tam se neměl ten edit. To ti má no, ne, to je jenom správce. No, podle mě záleží, kdy tam lezeš. Ne, musíš správce. Jseš správce a ty to máš na cizí lidi. Tak počkat, tady na definitivní milestone. Já to jsem udělal. Jo, já jsem ten se... Protože milestone se nechá normálně nadefinovat, když ho zadáváš, zatímco label ne. No, tak tady máme enhancement. Máš new label, jo, nahoře. No, já vím, a takže... Takže si uděláme co? Dej new label, preview.critical. Já umíš, že to tam bude se sypat. No tak děláme, hele, label. Nice to have. Barvička. Barvička růžovou. Růžovou. Takovou růžovou. Teď tady se to ukládá. Nice to have, potom uděláme label. No, would have a must have a je to. Stačí tři, ne? Jo, ale v první ročí se dodělá. Ještě nějaký víc critical. Critical, would have, tomu dáme barvičku. Toto třeba. A must have a je to. Červenou. No, není to moc. Edit. Dám nějakou jemnější. Červenou. Tak. A pak dáme... A to by nám mělo stačit na tohle. No a pak bugy musíš prostě rozdělit. Bugy jsou... Si nadefinovat. Bugy... Bugy nebudou. Bugy jsou bugy. Jenže víš co, tak když bugu dáme nice to have, budu dát na noce. Tak už je to toho, je to truje. Nice to have. Nice to have. To je
jako tak ten bug bych tam asi chtěl mít. Je to bug, ale já ho tam chci, no. Dejte mi ho za to. Ještě mohl bych poprosit nějaký demo toho, jak si to z toho GitHubu stáhnu, abych to mohl buildit, že jo? No, tak... co máte, jako Windows nebo Linux? No tak to je úplně easy peasy. No, buď to ten Git nebo Svenko. Obojí může stahovat docela dobře. Teďka jsem zkoušel Svenko a přijelo mi to bez problémů. No, na ty pull requesty je určitě lepší Git, jo. Tak hnedka, jak vlezete na stránku toho projektu, já jenom, tak tady dle... Bude to někdo spát? Já ne, já už jsem to... Já sedím, tak to si nemám moc smyslu. A nějakou večeři bude chtít někdo? Já se ještě asi sednu, něco si dám. Nechce se mě teďka jako vyletět. No. Jo, ještě... je jenom o to, že co jsem se bavil, tak tady vaří na ty standardky jako smažák, když se to prostě mají bez problémů. A bylo až snad, říkali. Ale kdyby si něco special, jako nevím, co už nežší zálitek, tak to asi nevím. No, tak já si dám smažák. Dobrý, tak to se pak asi dole v hospodě. A nebo to mám už ti rovnat tady na... Ne, mě už je tady zima, jako já si chci sednout někam, kde aspoň trochu zakouřím. Zakouřené hospodě. Já jdu teda zajistit to. No, takže... Takže právě, jako jestli to chceš ještě napsat. No, ještě tady se trochu řekneme o tom Gitu a pak já přijdu. Já myslím, že už to stačí, ne? Jako, že už toho no, máme to kapacita, co si schopen nasávat. O tom Gitu ani tak ne, spíš to, ten build, jak to udělat, co potřebuju. GCCčko, že jo, samozřejmě. Víceméně, když vezmeš PTK intra... Pro build potřebujete jít do... na QTčka, QT... To bylo to mailo, ne? To stáhnout si QT, stáhnout si zdrojáky, pan Dupy to fakt čítá. Takže vlastně... když stáhneme jenom QT, no ono má ze pár giga, no. No ono to bylo nějaký máte 50. Ale to je proto, že tam je všechno možný, jo. Ale když si stáhnete ten online installer, nevím, jestli máte 32 bitový, 64 bitový, jo. Tak já ho klidně. Já nevím, jak to tady rychle poběží. Zjistíte, že ten pětkovej QT není tam v tom repozitoru, to si musím stahovat. No, oni jsou trošku v tomhle... No, oni se to dělají přes ten instalátor. No. Ono to jako má určitý smysl. O, to je co, ta síť běží pěkně. No, to má určitý smysl. Protože... oni jako to... kvůli těm mobilním zařízením se vydali cestou jako víc verzí a cross-kompilací a tak. Jo. To znamená, že vy máte vlastně něco společného a něco pro ARM, něco, teď ještě různý procesory a oni tomu jakoby říkají kity. Jo. A QT Creator s tímhletím umí pracovat, takže jejich idea je taková, že vy si stáhnete jakoby ten instalátor, který se vám o to stará a jednoho dne děláte si pro desktop a jednoho dne si koupíte mobil s Androidem, takže řeknete instalátore, do toho SDK mi dej Android. No, takže proto to je takhle. Takže instalátor jsme stáhli a já jsem se vlastně...